Patří k nejznámějším českým fotografům a před jeho objektivem se vystřídala řada osobností. Osud ho ale zavál i do pozice manažera, třeba herce Jiřího Krampola nebo zpěvačky Ivety Bartošové. Od jejíž dobrovolné smrti je to 10 let. Mým hostem ve studiu Blesku je Miloš Schmidberger. Ahoj Miloši, děkuji, že jsi přišel. Pověz mi, co tebe přivedlo k fotografování? Já myslím v podstatě vzhledem k tomu, že pocházím z filmařské rodiny. Moje máma byla zamlada herečka, táta pracoval v krátkém filmu, neboli tenkrát armádním filmu, jako produkční, a tak vlastně jsem vyrůstal ve filmu, neboli jako v rodině se o tom neustále hovořilo. A pak jsem měl vynikající babičku, která se mnou zase pro změnu vymetala všechny možné natáčení, neboť byla registrovaná v komparzu. A já, co by mladý chlapec, tak jsem ji neustále doprovázel. No a tak jsem prostě přičuchával k tomu Barandovu, až ten Barandov mě úplně vyslal totálně. Ale já jsem začal v 10 letech s fotografováním, když jsem požádal rodiče, aby mi dali k 10. narozeninám nějaký fotoaparát. Tak jsem dostal úžasný stroj, který se jmenoval Pioneer, což byl bakelitový zařízení neuvěřitelného charakteru. Nedávno jsem to vytáhl a zkoušel jsem s tím fotografovat, vůbec nepochopím, jak to mohlo fungovat. Ale v album, který jsem si zakládal už od útlého dětství a fotil jsem kde co, tak z toho mám fotografii a ono je to docela ke koukání. Takže můj start byl v 10 letech a tak to šlo prostě dál. A ty jsi fotografii i vystudoval? Já jsem vyučený fotograf, já nevím, jak se to tenkrát jmenovalo, to byla nějaká škola při obor fotografie, při družstvu fotografia nebo něco takového. Jinak normálně spadla tady na mě kniha, krásná sice, ale nevím, jestli stojí dobře, ale možná, že stojí, tak já trošku to dám takhle. Je to napraveno? Ano, tak málem jsem se zranil, protože váží skoro 2 kila. Je to bychle, taky se k ní dostaneme, budeme si o ní povídat. Je. No ale jinak já jsem chodil na konzultace na FAMU k panu profesorovi Skopcovi, protože jsem chtěl jako jít na fakultu. Ovšem, mezi tím jsem dostal, nebo jsem se propracoval tak hluboce daleko, že jsem se odstnul na Barandově mezi filmovými fotografama, což byla taky velice složitá cesta, ale přesto jsem se tam dostal. No a tak jsem radši zůstal na Barandově, než abych chodil do školy. No. Od kolika let si na tom Barandově točil? Kolik ti bylo tehdy? No, já jsem šel, to byl rok 68, jako po srpnových událostech, a to bylo někdy na podzim. No a byl jsem tam do té doby, než došlo k privatizaci Barandova, v podstatě se to vrátilo panu Havlovi, no a protože tak, jak to chodí, když nastoupí do socialismu, kapitalismus, no tak takzvaný ty tvůrčí profese, těch 7 nejlepších profesí, režiséři, kameramani, blablabla, a filmoví fotografové byli na konci těch 7 profesí, no tak s těma se ze všema rozloučili, protože tam to fungovalo tak, že my jsme měli základní plat, nevím, 2000 korun nebo 1500, nebo já nevím, a pak jsme měli honoráře za film, který jsme točili. Takže i když my jsme netočili nic, tak jsme vchodili na Barandov, seděli jsme v kanceláři a čekali jsme, až nám přidělili nějaký film, ale brali jsme nějaký plat. No a to je asi v tom počtu těch zaměstnanců, to byla tak ohromná položka, že se to nedalo vyřešit jinak, než že se s náma museli prostě rozloučit. No. Pojďme se chvilku zdržet u toho více než 20letého období, kdy ty jsi byl na tom Barandově jako filmový fotograf. Tobě teďka vyšla knížka Příběhy filmových fotografií, kde je celá řada, ta knížka je opravdu objemná, jak jsi teďka pocítil na vlastním těle. Je tam neskutečné množství fotografií z filmů, na kterých ty jsi pracoval. Který byl jako první, pamatuješ si to? Jo, tak to byl Vím, že jsi vrah, s Petrem Schulhofem, a hned vedle toho byl, to bylo o tom psovi, jak baští zápasy s tím menšíkem. Bohouš. To jako byla vůbec první věc, ale to byla taková neuvěřitelná sranda. Geniální film, samozřejmě do dneška to patří do zlatý studnice české kinematografie, ale je to neuvěřitelná sranda. A měli jsme tam spoustu veselých historek, včetně toho, že Bohouš se v jednu chvíli naštval,
a skočil na Mahulenu Bočanovou, která tenkrát byla pidi děťátko, no a seknul jí teda tak nešikovně, že jí tadyhle rozseknul čelo, což tam jizvu má do dneška. No tak jsem jí hodil do auta, mazal jsem s ní do nemocnice, no tam jí to sešili a pak jsme veselé natáčeli dál, no ale Bohuš se tvářil, jako už se o to vůbec netýká, jako to bylo strašný, to byl hrozný pes. A tam byly příšerný historky, že jak tam sovák leží na zemi a on ho tam volizuje, tak sovákovi namazali hlavu medem, aby prostě pejsek jako měl nějakou mrzku a pak zase chtěli, aby on nežral, tak mu namazali chleba česnekem, no. Prostě šílený věci, které v té době takovýhle hry hra hrou u natáčení jsem v podstatě poznával za pochodu a byla to hrozně bezvadná, příjemná práce. No. Tobě se před tím objektivem, jak už jsem řekl v úvodem, vystřídala celá plejáda, prakticky všechny filmové hvězdy té doby. A to jsou herci, na které vzpomínáme do dneška, jako je Menšík, Sovák, Brodský, Kopecký, Růžičková, Zázvorková a tak dále a tak dále. Ti všichni stáli před tvým objektivem. Na koho vzpomínáš nejraději? Kdo byl nejpříjemnější třeba? No, já jsem měl to štěstí, že jsem pak šel na televizní seriál FL Věk, který mě naprosto a to mě otevřelo teda moji zaprvé kariéru jako fotografa, ale i cestu k těm nejvyšším, těm, který jsme už v té době zhlíželi s velkou úctou. Tam jsem se skamarádil velice s Radkem Brzobohatým, to přátelství nám zůstalo až do jeho smrti, s Láďou Menšíkem, s paní Bohdalovou, prostě já nevím, se všema těma hercema, prostě i díky té atmosféře, která tam byla, kterou ten František Filip, který to režíroval, tam vytvářel, tak to byla vlastně jedna ohromná herecká rodina. A když se sešlo na place třeba 20 takovýchhle hvězd, a oni spustili ten koncert těch dialogů, protože to se všechno jelo na dvě, na tři kamery. To byly tenkrát zvukové kamery André Debrie, francouzský na 35mm film samozřejmě. No, neuvěřitelná práce, úžasný. Fungovalo to naprosto dokonale a ten vztah, který se vytvořil, ne třeba jenom mezi mnou, abych si to neskazoval na sebe, že jo, ale i ten štáb a všechno, to byla prostě obrovská rodina, která žila tím filmem, trvalo to skoro 2 roky a když to skončilo, tak se mi chtělo brečet pomalu. No a s kým byla na place největší legrace? Byl to ten Vladimír Menšík, o kterém se vypráví, jaký to byl gejzír humoru a vtipu jo, a zábavy? Jo. Ne, Láďa prostě vždycky přichal, on měl obrovský smysl pro takový drobný žertíky, který vsouval do toho natáčení všelijak, a nebo když se dělali zkoušky, tak žertoval tamhle na toho a ono to mělo svůj takovej, myslím, asi na tu atmosféru dopad, protože se to odlehčilo, jo. A tím, že ten Filip to točil, se tomu říkalo špalky textů, teda, který byly opravdu, to bylo strašný. Já si neumím představit, že bych se to naučil, teda tohleto. No a on tam vždycky do toho hodil nějakou humornou prostě glosu a tohleto, čím všechny odboural. A ono to pak jelo samo, že jo. A pak tam hrál roli teda třeba konkrétně tohoto filmu ten Franta Filip, který byl teda taky neuvěřitelný, zábavný člověk s obrovským smyslem pro humor. A ten se tam navyváděl takový věci, že když Radek Brzobohatý se ženil, tak jsme mu v hostivařském ateliéru upravili celou jednu kancelář, kterou jsme udělali jako pohřebiště. Prdli jsme mu tam, rekvizitáři přivezli rakev, do toho jsme mu tam udělali prostě takový lůžko a ty tam byly všelaký texty jako poslední role a poslední rozloučení a blablabla. Bla, bla. A zavázali jsme tomu Radkovi oči a přivedli jsme ho tam a když byl v té místnosti, tak jsme mu to sundali a říkali jsme mu, ale tady tohle to je prostě tvoje poslední role. No a ten se mohl zbláznit, celý štáb tam stál nastoupený se svíčkama, no a on si lehl do té rakve a teď tam prostě jí přivřel a říkal jako naschledanou, no prostě neuvěřitelné věci. Ne? A pak ten Franta ještě ve finále, obešli ten ateliér z druhé strany, celý štáb, přišli tam s houslema a hráli mu tam nějakou písničku jako poslední, jako na poslední cestu životem, jo. Takže takovýhle legrácky tam byly, pak z toho byla samozřejmě mega svatba na Staromáku, ale to si bral Jiřinu Bohdalovou, musíme pro kontext divákům připomenout. No,
Já jsem je znal teda hlavně z této doby a potom teda, když se rozešli, že jo, a nastoupila Hanička Gregorová, že jo, tak jsme stejně zůstali kamarádi, jsme se navštěvovali a já jsem s ním chodil, jako jsem přišel k němu třeba a šli, hele, víš co, tak pojďme spolu a šli jsme s mladým, dneska fenomenálním hudebním skladatelem, že jo, Ondřejem, tak jsme ho vodili do školy na housle, takže já tohohle toho dnešního, jako už je to mega, mega hvězda, tak jsem s ním chodil, když byl ještě maličkej a takhle nosil pod křídlem Stradivárky, jo. Tak je to takový, najednou je tam vidět ten obrovský skok mezi tím, kdy my jsme s tím Radkem byli, jako řeknu, mladí a bylo to bezvadný a vyrůstali nám ty děti a tohle teďko kam vlastně dorosli, že jo. Dnešní setkání tady ve Vrátnici, že jo, tak to najednou člověk nepoznává, nepotkává ty starý kamarády, ale potkává ty jejich děti, že jo. Novou generaci. Je to nová generace a jsou to všechno vesměs naštěstí velice příjemní lidi, no. Pojďme se vrátit k těm příběhům filmových fotografií, jak se jmenuje i ta tvoje knížka. Tak povídali jsme si o těch lidech, který si měl rád a kteří se stali tvými přáteli, ale byl na druhou stranu někdo, kdo byl třeba vždycky mrzout? Ježišmarja, člověče, to je těžký na tohle odpovědět. Protože v tom fofru toho natáčení, tak tam prakticky nebyl prostor na to, já nevím, bych pan Pivec třeba, jako když si vzpomenu, jo, ale i pan Pivec to byla persona, který prostě přišel a začal vykládat nějaké historky ze školy. Oni tam měli ty bitvy mezi sebou takového drobného charakteru. A nebo ještě, já nevím, z těch velkých, pan Marván, ten se taky zdál prostě nedostupný. Jo. On přišel do toho ateliéru, že jo, teď tohleto se tam set a najednou a spustil to tam prostě s takovým, to měl přesně naučený, jako co má říkat, jak se má tvářit tohle, toho režisér mu nemusel vůbec nic říkat, ten to tam prostě vypálil na první dobrou, ale zase na druhou stranu, že by s ním byla nějaká sranda v šatně, tak to asi moc ne, ale ne, já jsem prakticky za celou svoji kariéru, a to jsem udělal si nějakých 100, kolem, něco přes 100 celovečerních filmů, tak jsem nezažil nějaký konflikt, kde by byla nějaká atmosféra mezi štábem a hercema, nebo tak to jsem, u toho jsem teda nebyl rozhodně. To, když jsme točili, já nevím, se Soukupem, to byly tenkrát, Myslíš s režisérem Soukupem, to znamená Diskopříběh, nebo no. Kamarád do deště, tady ty filmy? Ano. No, to bylo velkolepý natáčení zase úplně jiného charakteru, než třeba byl FL Věk, že jo, protože ten Jarda je těžký maximalista, naprostý profesionál, který je tak připravený, že to jsem neviděl. Toto prostě tam musí všechno šlapat jak hodinky a na tom Diskopříběhu, teda, když jsme obsadili to náměstí v Plzni, no tak to teda, to bylo taky velkolepý a tam byl největší for na tom, že on někoho zblbnul někde na magistrátu nebo na obecním úřadě, že tam nahnali prostě všechny školy v Plzni, aby to náměstí naplnili. Samozřejmě, že všude vykládal, že na to nemá peníze a tohle, tak jako chudáci žáci byli šťastní, že se slili z jednodenního školního jaksi návštěvy ve škole, no a tak dostali svačinu, housku a vodu a tancovali tam celý den na náměstí. No. Jako, to bylo taky dobrý, ale největší fór tam z toho byl, když Rudla měl přeběhnout to náměstí nahej, že jo, no tak to o tom nikdo nevěděl, ta kamera byla skrytá v průchodu. Takže ty normální lidi, kteří chodili po tom náměstí a tak dále, ty vůbec nevěděli, co se děje. A najednou mezi nima prostě začal lítat nahatý chlap. Jo. To bylo taky dobrý hodně. No. Natočil se to na poprvé tady ta scéna, nebo se opakovala? No bohužel ne, protože on jak kličkoval mezi těma lidma, který se cítili jako pohoršení, co to teda jako tady se odehrává, tak oni se mu pletli do cesty všelijak různě, takže třeba z toho záběru, kdy běží on přes celý to náměstí, tak jedna třetina nebo jedna polovina, on byl někým nějak vykrytej.
A on na to první natáčení prostě to nějak mu to nedošlo, že se, by se měl víc těm postavám nebo těm chodcům vyhejbat, aby ta kamera ho viděla, protože se točilo dlouhým sklem, takže tam nebyl prostor na nějaký velký švenkování a on měl přesně tu osu danou. No a tam se mu furt pletli lidi. Myslím, že jsme to byli třikrát nebo dokonce čtyřikrát. To bylo opravdu velká prča. No. Z té stovky filmů, který máš na kontě, na který vzpomínáš nejradši? No, to je bezesporu, je to FL věk, to je... To je ten FL věk, o kterém jsme už mluvili. Žádný další potom už tobě takovou stopu nezanechal? Nebo už to pak bylo pro tebe samozřejmost, že se setkáváš s lidmi, jako je Dana Medřická, Karel Heger a tady ty... No, ty ono je to tak, že v životě vždycky tě osloví to, nejvíc to, co je prožíváš jako prvně. Samozřejmě Boho už dobrý, ale to byla taková komorní komedie o třech hercích a celkem jako nic moc. A jako nic moc, jako v tom obrovském filmařském světě, ale ten FL věk byl prostě na tu dobu něco takového, jako kdyby dneska přijel, já nevím, někdo z Hollywoodu a točili se tady prostě nějaký obrovský velkofilm, protože už jenom to, že jsme zabrali Malostranský náměstí, Nerudovku a já nevím co, a tam se prostě točila jízda toho krále a já nevím co všechno možný, no to byly prostě famózní věci. No. Je nějaký film, který pro tebe znamenal mimořádnou výzvu, třeba že to natáčení bylo extrémně náročné, že si musel, nevím, na vysoké hory nebo někam něco, co vybočovalo z té běžné, řekněme, ateliérové, exteriérové produkce? Tam byly dva takové projekty, který, nebo dva filmy, které byly opravdu, teda, jako to byla věc. První, teda, co stojí za zmínku, je Najdi Tyrkisovou horu, což se takhle jmenoval ten film. A to režíroval můj velký kamarád Ivo Toman. A to jsme vyfasovali za odměnu od ústředního výboru KSČ, kde jsme to dostali příkazem, teda Ivo Toman, natočit s Mongolskem prostě v rámci kulturní spolupráce. Ale co? Něco udělat, ale co udělat? Protože jaksi kultura v Mongolsku, že jo, nějaký pěvecký, tohle tam mají nějaký ty tanečky, jízdy na koních, tak si prostě soudruzi na UV vysmysleli, že teda se tam natočí film. No tak nás vyslali do Mongolska, no kde jsme skejsli nakonec dva měsíce, tam byli takový borci jako Honza Kaníza a Převučka a tohle s nima, já jsem spal v jurtě ty dva měsíce, no tak to bylo teda něco. To byl velký zážitek a na natáčení jsme jezdili několik kilometrů na koních a vlastně, jako to bylo velký dobrodružství, takovýhle, to jsem teda tady v Čechách nikdy nezažil. Přiznám se, že ten film ani neznám, asi nebyl v nějaký velký distribuci a to znám, myslím si, že teda velkou většinu českých filmů. No ne, no tam byl ten problém, že skutečně to bylo politické zadání a půl, jako režíroval to ten Ivo Toman a za Mongolsko byl Njamdava, to byl takovej kluk, který vystudoval tady FAMU a jako velmi talentovaný mladý režisér, takže se na tom podíleli dva režiséři. A jinak teda skutečně to odpovídalo zaměření té ideologie na to, že se tam hledá nějaký šutr někde a teď je tam nějaká zápletka. Prostě to no, je velmi naivní a já si myslím, že to byl totální propadák. Že se splnila jaksi úlitba zadání Bohu a bylo to nazdar. Že jo, no. A když bych vzal druhý jako takový extrém proti tomu, tak to bylo natáčení Stalingradu s Ozerovem, který jsem přitáhl jako s velkou armádou a maršála Koněva hrál ten Powers, americký mega jako star, velký herec to byl a který bohužel už taky zemřel. A to bylo taky veliký, jo, protože útoky tanků a výstřely a bourání baráků a já nevím, co všechno možný. Opět český ručičky zabudovali, protože tým ruských pyrotechniků nastoupil s tím, že teda jako mají zbořit celou ulici a tím útočejí ty tanky, německý samozřejmě, a chrapří ruští vojáci to zastavějí. No jenže bohužel jako oni nebyli schopni ty baráky zbořit,
Takže se povolal, my jsme mu říkali ohnivý mužík, pan Berger se jmenoval, který byl fenomenální pyrotechnik. No a ten to tam načasoval tak, že prostě Ozerov mu řekl, pane, až já řeknu vzryv, tak vy to odpálíte. A jenže Berger úplně zblbnul a tam někdo prostě, jak začali útočit ty tanky, tak vydal rozkaz period. Ty tanky se rozjeli, načež on si myslel, že to je povel k tomu, že má zbořit ty baráky a všechno to hodil normálně na ně a celá ta ulice prostě spadla dolů a bylo po ptákách. Záběr v hajzlu, Ozerov úplně nepříčetnej, protože samozřejmě prd bylo vidět, tanky skončily pod sutinama, že jo. No pak se nějak z toho vyhrabali, oni to prostříhali, udělali, ale to bylo takový, jako oni to točili fakt i natura, na tvrdo. To je jako scéna z filmu Trhák, až já takhle mávnu a to je ta... No jo, to je podobný. Ale takovýhle příhody, jako to je prakticky na každém filmu, bez toho se ten film neobejde. Hmm. Tak budeme se těšit, že si ty příběhy dozvíme tady v tvojí knížce. Ty jsi ale kromě filmové fotografie fotil i celou řadu umělců. Dlouho si fotil Karla Gotta, mohli bychom jmenovat dál a dál a dál. To jsou přeci jenom ale dvě fotografické disciplíny. Tak kde ty jsi z té pozice filmového fotografa přišel k těm pěveckým hvězdám, řekněme? To je tím, že během toho natáčení na těch filmech jsem se skamarádil s těma hercema a od toho šly ty další věci. Oni třeba měli divadelní představení, koncerty nějaký a tak dále. A v podstatě filmová fotografie je prakticky stejná jako divadelní fotografie, protože ten princip je stejný, zachytit co možná nejaktuálnějším a nejlepším způsobem atmosféru toho natáčení. Dialog mezi dvouma lidma, rvačka, bum, musíš chytit to, když on někdo někomu natáhne. Takovýhle prostě věci, akční fotky nebo dramatický a tohleto. Takže to nebyl žádný problém, to šlo prostě všechno samo. A pak jsem měl štěstí, že jsem se seznámil vždycky ještě s někým, jako třeba s Pepikem Lauferem, který zase mě přivedl ke Gottovi. Pak, že jsem dělal s Gottem, dělal jsem jeho pár nějakých obalů na LPčka, tak do toho zase vstoupil Láďa Štajdl. Láďa Štajdl mě zase zval na nějaký koncerty a na jejich natáčení, z čeho chtěl fotky, tak tam zase jsem poznal Bartošovou. No a ono to takhle prostě se to nabalovalo a šlo to tak, jak jsme šli po ulici, když bych to řekl, a potkáváš někoho, seznámíš se a hned z toho vzešla vždycky nějaká spolupráce. Takže to šlo takzvaně, já tomu říkám, přírodní cestou samo. A já si myslím, že jako ta moje práce, kterou jsem odváděl, takže byla pro ně dostatečně vyhovující, protože třeba ten Gott by jinak jako mi nedal tu důvěru, že bych sem s ním udělal, myslím, že to byly 4 velký alba a u Bartošový asi 7 LPček, který jsem s ním dělal. Jo? Takže, a Láďu taky, o tom ani nemluvím, že? Protože s Láďou Štajdlem potom byla dlouhodobá velká spolupráce a byli jsme kamarádi na život až na smrt, neboli vlastně až do jeho smrti. Bohužel teda, on mě přežil teda, no. Což mi je docela líto, jo, protože jeho odchod teda byla pro mě, jako, to bylo velmi smutný. No. Jaký byl Láďa Štajdl jako člověk? Oni jako v branži a tak dále, jsou na něj různý kontroverzní názory, někdo říká, že byl makovej, takovej. Láďa byl tvrdý obchodník a chtěl mít všecko prostě akorát. A vyžadoval disciplínu, poslušnost a naprosto jasnou finanční strukturu, když bych to takhle nazval. Jo. Takže ne nějaký hry, hra, hro, že někdo tamhle řekne, hele, uděláme tohle a on na to někdo možná dá, to prostě neexistovalo. Hra peněz byla úplně naprostá disciplína tvrdého charakteru. A já se vám, když jsem k němu nastoupil, to byl v nějakém 1989 nebo tak nějak, a tak jsme měli u něj v kanceláři nějaký rozhovor a on mi říká, hele, tak mi řekni, když bychom teda to udělali na nějaký paušál, že by si tady to, tak jaký peníze by si představoval, že by si chtěl, aby si dostával.
No a tam jsem si úplně totálně zaskočený, na to jsem nebyl připravený, že mě vůbec dá takovouhle otázku, protože jsem si myslel, že nejprve uděláme nějakou práci a za tu práci já vystavím fakturu a tohle. A on to hned najel, že mě chce na furt, že budu jenom pracovat pro něj, že uděláme tu agenturu Pragotex a blá, a teď pojedeme nějaký divadelní představení, koncerty. A já tam seděl a koukám na něj a on mi říká, ty vole, jak ty chceš dělat show business, když si neumíš říct ani o vlastní peníze. Tak jsem zůstal na něj trčet a říkám, člověče, jako mě to teď nějak tak honem rychle On říkal, dobře, tak honem rychle to zapni a řekni, kolik chceš, teď hned. A já tam vypálil nějakých 8 tisíc měsíčně, což na tu dobu byla jako poměrně hodně peněz. A jsem říkal, tak to mě hodí se stolu. On říkal, no tak to je dobré, konečně to s sebou vypadlo. Tak si to nauč, protože když budeš chodit a budeš zastupovat agenturu a budeš se bavit o penězích, musíš první věc vždycky jednoznačně a natvrdo říct, co to stojí a kdo ti to zaplatí. A tím toho se držím do dneška. Já si myslím, že spousta lidí nebo mnoho lidí při nějakých obchodních jednáních nebo když domluvím a nějaký koncerty s Krampolem nebo to, tak mě nemají rádi. Začnou mě mydlit, protože se sejdeme někde i s tím Jirkou třeba u kafe ve vinárně, tam mu všichni slíbí všechno, že budeme dělat tohle, budeme dělat představení, budeme dělat knihu. A já pak do toho nastoupím, řeknu, a dobrý, to je všechno krásný, ale řekněte mi, kdo to zaplatí. Nastane hrobový ticho a nic. Jeli jsme do Českých Budějovic k jedné firmě, že jsme dostali od nich pozvání, že chtějí s Jirkou mluvit, že by rádi sponzorovali nějaké projekty. 2 hodiny jednání, víceméně sranda, kafíčka, tohle. Pak padla řeč teda, jak to bude s těma penězma. My říkáme, máme tohle, chtěli bychom točit celovečerní film. Já mu říkám, jak by to mohlo vypadat. A pán se ptá, kolik by to stálo. Já říkám, když nám dáte 4 miliony, bude nám to stačit na to, aby jsme mohli získat scénář, aby jsme mohli prostě rozjet přípravní práce a pak se můžeme bavit dál. On říkal, výborně, já to beru, 4 miliony připravíme. Odjeli jsme, chlap říká, zavolejte mě za týden. Volám za týden, nic. Za další týden, nic. Píšu maily, nic. Od té doby utekly 2 roky a vůbec jsem s ním nemluvil. Já se ptám, proč ty lidi, když jdou na takovýhle jednání, proč tohle to říkají a proč to dělají? Řeknu ano, mám, dám, anebo řeknu ne, jo, nebo... Rozumíš, je to absolutně... To je teď taková obrovská móda, že ti všichni slíbí všechno, ale nic neplatí. Je bohužel teda tragédie i s těma knihama nebo s čímkoliv, že tohle vzniklo dílo jedině velkému pochopení vydavatelství pana Dobrského, který teda jako tomu věřili, že to dobře dopadne a zaplať pánbů dopadlo to dobře, je to velmi úspěšný a kritika to velmi dobře hodnotí, což mám nesmírnou radost, že jo. No, ale kdyby prostě oni neřekli na rovinu, mladý Dobrovský řekl, hele Miloši, my do toho jdeme a my to prostě zaplatíme. A ty to víš, jaký s těma knihama je problém. A dokonce ani říkali, hele, víš co, ani to neřeš, jako my se o to postaráme, že se to prodá hotovo. Ty jsi zmínil toho Jirku Krampola, ty jsi dlouhá léta známý nejenom jako fotograf, ale jaké, jako Jirkův manažer. Kde jste vy k sobě přišli? Hele, Jirku já znám skoro 40 let. A my jsme spolu proplouvali tak, jak to tenkrát chodilo, po nějakých kafáčích a diskotékách a všelijakých večírky, semhle, tamhle, semhle, tohle. A zhruba asi před 20 lety, když se rozjíždělo Nikdo není dokonalý, tak já jsem tam s někým jel na to natáčení a tam jsme chvíli kecali. On říkal, člověče, to by bylo dobrý, pojď budeme to dělat spolu. A tím to začalo. Jo? A Jirka je takovej typ, že on tě vtáhne do svého života takovým nenápadným způsobem, jako hele, přijď zítra odpoledne, jdeme tam a tam. Tak dobrý, přijď, jdeme tam a tam. A říká, jo, ale počkej, ale ještě večer bychom mohli jít zase někam jinam. Takhle to šlo jedno za druhým, až já jsem s ním vlastně začal lítat každý den. A v podstatě jsme dotáhli dokonce 3 série Nikdo není dokonalý, že pro 3 televize, to byl Relax, byla to televize Barrandov a Prima. Po každý to téma bylo v podstatě stejný dramaturgie, stejný blablabla, keci, otázky na ulicích a tohle. A bylo to velmi úspěšný, ale s Jirkou je možný
To bylo možné vůbec jenom proto, že on je nesmírně disciplinovaný. On řekne ráno v 6 a on tam v 6 je. Já vím. A on řekne, já přivezu tohle a kdyby se měl přetrhnout, tak to přiveze. Řeknu mu, hele, budeme dělat tohle, tohle, bude to stát tolik a tolik. On druhý den přijde na schůzku a vůbec se ho na nic neptám a přinese, řekne, tady máš peníze, jak jsme se dohodli. Prostě to je mimořádný člověk, který má vlastnosti, který dneska má skoro Je to ta někdo. Stará škola v dobrém slova smyslu, jak se říká. Pověz mi, mluvíme spolu, teď je leden 2004, Jirka už několik měsíců, možná let, trošku hapruje s tím zdravím, každou chvilku je v nemocnici, má ty dýchací potíže. A každou chvíli se objeví, že šel někam, kam jít neměl, že se měl trošku šetřit, že by možná si na sebe neměl nakládat tolik práce. Jak ty tohle vidíš? Měl by ten Jirka zpomalit? Poslechne on vůbec rady někoho, jak se o sebe starat? No, tak tohle nefunguje, no. On je prostě neřízená střela a takzvaně nemá sicflaž, jo. A ten systém byl bohužel tak, že oni ho dali dohromady, on vypadl z té nemocnice a hned začal rajtovat. Tamhle. No a bohužel vzhledem k těm průduškám a k tomu, jakým on je v zdravotním stavu, tak který ten jeho zdravotní stav odpovídá věku. Nemá cenu dělat analýzu, jestli je takovej nebo... Je mu 86 let, má něco za sebou, tělesná schránka svým způsobem jest trochu opotřebovaná. To znamená, musíme ji šetřit. On, jakmile vypadne z nemocnice, má pocit, že je king a jede. No, jenže za 4 dny, za 5 dní to chytne znova a mažeme zpátky. A to je celý ten problém věci. Za prvé je zavodněný, zavodní se, za druhý má problémy s tou chůzí, takže se mu špatně chodí. Teď momentálně je znova teda v nemocnici na Františku, už je tam teda delší dobu, kam jsme ho teda museli bohužel jako i proti jeho vůli připoutat doslova. A dělají tam s ním rehabilitace, jak na chůzi, na všechno, úplně ho srovnali, takže je to úplně naprosto v pořádku. Myslím si, že se podaří i obnovit to, že teda on chodí nebo bude chodit dobře. Dneska, myslím, v AHA vyšla velká reportáž, kde jsou fotky, kde on už se rozcvičuje, takže je tam velká naděje, že se podaří ho zpátky dostat do takové kondice, že bude moct prostě fungovat tak, jak fungoval předtím. Ale nikdy to nebude tak, jako že skáčeme přes skalu, že to už prostě asi nepůjde. No, ale i tak, tam za ním jezdí kolegové z televize, točí s ním rozhovory. Já pro něj mám připravený nový klip, který budeme točit s agenturou Prago Koncert, kterou zastupuje pan doktor Cach, to se bude jmenovat Slična z Paříže. Bude to velký šanson s Natálií Grosovou. Jirka Krampol tam bude vyprávět životní příběh. A Natálie prochází prostě Paříží podle Seiny a na Trocadéru a tak dále. Dlouhý skla, kamery, prostě romantická, úžasná balada. Díky panu doktoru Sachovi, který patří do té kategorie lidí, kteří přijdou a řeknou, hele, chceš to dělat? Já říkám, ano, já to udělám a tohle. A on řekne, výborně, co to bude stát? Bude to stát tolik, že výborně, zítra přijíždím do Prahy, přivezu ti peníze. Dneska s ním mám, ne, v pondělí s ním mám schůzku u něj v agentuře a sám mě říkal do telefonu, peníze mám pro tebe připravený, dostanete to, domluv se s Bartákem, to dělá Zdeněk Barták na to hudbu, domluvte to a rozjeďte to. Tomu já říkám jednání. A ne prostě, že hele, my to natočíme, my ti dáme peníze. A pak toho člověka vůbec nevidíš a když ho potkáš, tak on ti veme roha na druhý chodník, rozumíš, a tváří tě, že si tě vůbec nezná. Ale proč, pro Boha, teď o nic nejde. Teď stačí říct jenom, Miloši, promiň, ale my na to nemáme, nebo my to dělat nemůžeme, my bychom rádi, ale neuděláme to. A to je prostě jako bohužel fenomén dnešní doby. No. A k tomu Jirkovi, Jirka je funkční člověk.
a pálí mu to dokonale. A kromě toho máme teda ještě připravený jeden film o boxerech, o Štěpánu Horvátovi a o té Luci Šafářový, jestli to vyjde, to nevím, to je taky otázka. Peněz Debírka měl hrát toho hlavního trenéra jejich. Pořád na nás tlačí nebo chce se propojit Carlos Vémola, který chce točit jako celovečerní film jeho životní příběh, ale úplně jinak, než je ten dokument, který o něm byl natočený, který mimo jiný jsem si velice jaksi považoval vzhledem k tomu, k té historii, která tam je, tam z toho Londýna. Já vůbec nechápu, jak to mohli natočit, kde to vyšťárali 20 let starý záběry, tohleto. On ten samý teda říkal, že ho někdy poznal v tom Londýně před lety a že už to tam točili tou skrytou kamerou všechny ty. To je po této stránce neuvěřitelná věc, jak ty archivy tomu hrozně pomohly, tomu filmu, že jo. Zpátky od Carlose ještě k tobě. Velký téma je taky Iveta Bartošová. Nemůžeme jí opomenout. Ty už si řekl, jak jsi se seznámil s Láďou Štajdlem a jak jste tu spolupráci navázali. Jaká tehdy Iveta byla? Mluvíme o těch letech, od začátku 90. let, jestli se nepletu. No. Ona byla na vrcholu slávy. No tak ona začínala. Tenkrát, že tam s ní byl Peng a tohleto, jako bohužel opustil nás teda ten Sepeši, že jo, a tohleto, tak ona tam se v tom trošku jako plácala. No ale tam prostě vlastně na tý, to je takový paradox, to byla zkouška v tom Ládví, tam Láďa řekl Štajdlovi, teda ježiš, mankote, Láďa řekl v šatně prostě Gotovi, hele Karle, já teda nazdar. Končíme. Já si myslím, že to řekl dost nevhodným způsobem, ale to už se nedá nic dělat, jako bylo to mezi nima. Bylo to za zavřenýma dveřma, že končí, ale šel na tu zkoušku. Tam se teda jako začalo zkoušet, no to byla atmosféra, teda jsem myslel, že tam vemou cirkulárku, že se tam bude řezat dříví, to bylo strašný. Teda Karel to nevzal dobře? Prosím? Karel Gott to nevzal dobře? No, on se tvářil jako, že nic jako neví, protože si myslel, že to není pravda. Já bych to bohužel pravda byla, no. A tam teda jako historici nebo někde, kde jsem se to dočet, možná v pamětech od Ládi Štajdla v těch Víno hroznů a Desátý klíč, co on to napsal, takže v podstatě on mu to opravdu řekl tý šatně a když se ho ptal na ten důvod, proč od něho odchází, tak mu ten Láďa řekl teda, což mě mrzí na něm, hele, zítra si to dočteš v novinách. Takže to bylo takový jako, ale já jsem s ním o tom mluvil už i předtím, než se tohle to odehrálo, a on už toho měl plný brejle. Už toho na něj bylo moc. No. To byla jedna věc a druhá věc, že prostě ty polistopadové události, jako, a to já nechci vůbec už analyzovat, že by asi to nebylo pro toho Gotta jako je zrovna dvakrát dobrý, kdyby to spojení tam bylo dál. Ale no, takže jsme na zkoušce v Ládví, kde byla dusná atmosféra, promiň, já jsem tě přerušil. Ne, to je ve své podstatě tečka, jako jo, ale tam chci říct tolik, že tam začala ta moje spolupráce s tím Láďou. Druhý den jsme se sešli u něj v kanceláři a šli jsme do toho. A tam taky on říkal, ano, já beru Bartošovou a tohle. A vlastně tam začala ta spolupráce s tou Ivetou. A začali jsme připravovat nějaký prostě pořady a tohle. A Láďa říkal, hele, vymysli si, co chceš, já to zaplatím, dej to dohromady. Říkal, dobrý, tak uděláme Ládio Ratzenberg. Tak jsem vzal Ivetu, vysvětlil jsem jí představu, protože jsem miloval Radio Ratzenberg. Každý noc jsem puštěný Radio Tesla Largo a jenom jsem to tam pouštěl. Úžasná stanice. Tak říkám, tak uděláme dramaturgicky prostě budku, tam bude moderátor Rádia Luxemburg, každá písnička, která tam bude každý převlek, jiný tohle, tanečníky, prostě kapelu k tomu mladou, sehnali jsme z Beatles, který Revival Band, který byli z Plzně, všechno bezvadný, vzal jsem na to Jardu Soukupa, režiséra, který akorát nějak rozjížděl ten disco příběh, ten mi to celý zrežíroval, dali jsme to dohromady a tím to vlastně začalo. A podle mýho názoru, kdy byla premiéra Rádia Luxemburg v hudebním divadle v Karlíně, tak na tehdejší dobu, já bych řekl, že to byl vlastně první muzikál, který tady u nás vůbec byl. A ještě bych řekl velmi úspěšný, protože se musím pochválit, nechal jsem na tom krv a
a mlíko a všechno možný, ale ten úspěch tam byl dokonalý. Sjezdili jsme celou republiku, Slovensko, to bylo turné jako hrom. Úspěch veliký. A ona dokonala, dokonala. Převleky, tančila skvěle, poslouchala, žádný problém. Žádný problém. Ve 3 hodiny tam, byla tam, tohle to, všechno fungovalo. Já za mojí spolupráce s ní nemůžu říct to, co říká tadyhle, já nevím, nějaký prostě virtuální svět, jaká ona byla nebo nebyla. Já jsem s ní bydlel, byl v jednom baráku v Apolinářský, já jsem byl dole ve sklepě, kde jsem měl ateliér a ona byla o 2 patra vejš, já jsem ji tam měl denně. Ráno přišla na kafe tohle, když přišla od někud tohle, já jsem s ní strávil 100 hodin. Šli jsme spolu nezávazně na kampus se projít někam, nebo tohle. Prostě opravdu jsem s ní zažil 1/3 mýho života a nikdy jsem s ní nezažil to, že by byla někde prostě opilá, nebo že by byla na nějakých práškách nebo něco. Co se stalo, když ona odešla od Ládi dál, to už prostě bohužel jako šlo totálně mimo mě, ale tam byl nějaký už, bohužel, něco se tam už začalo radit, protože my jsme s chodou okolností, to je taky úplně zase to Ládví, jo, zase Ládví. Koncert v Ládví, zkouška, Iveta přišla naštvaná, že nejde zvuk, že tohle. Já říkám, dobře, běž do šatny, my to dáme dohromady. Celý se to přizvučilo, nazvučilo, ona přišla, vzala mikrofon, zaspívala písničku, řekla, ne, mě to nevyhovuje, šla pryč. Říkám, dobře, no tak se nedá nic dělat, tak ale večer přijď jako v 19 hodin nástup tady. Ona přišla. Tak teda zmatek, dvoják, notabene, vyprodaný, tak volám Mláďu, říkám, hele, Iveta se zdejchla tohle, tak on říkal, člověče, okamžitě tam vlítni, musíš to vyřešit, omluv to, řekni, že se stalo ze zdravotních důvodů, blablabla, že se to překládá, kdo chce vrátit paní, prostě klasický postup, likvidace představení. No a milá Iveta v čoudu. A byla pryč. Druhý den s Petrem Salovou jsme měli domluvený nějaký něco, pak ještě něco, ještě. To všechno jedno za druhým se začalo likvidovat a ona prostě vůbec nebyla k mání. Nic. Tak já teda bych se takzvaně přikryl si záda, tak jsem šup napsal dopis Láďovi oficiálně, že teda s ní končím spolupráci, protože takhle to nejde, protože já s ní nemůžu takhle spolupracovat a nemůžu nést garanci za to, že někam přijedeme na nějaký koncert, kde je vyprodaný divadlo a ona tam přijde a řekne, že jí nejde mikrofon a že jede domů, že jí to nebaví. Ale to bylo těsně ke konci toho, než ona od toho Ládi odešla. Tam už se asi něco dělo, co se v ní nějak pralo. Něco se tam začalo prát. A já si myslím, že pak jako asi myslela, protože už byla hodně nahoře, že na to stačí sama a že už nepotřebuje, aby jí nikdo radil a že nechce zpívat tohle, že bude zpívat tamhle to a hotovo. A mluvil jsi s ní o tom někdy potom v budoucnosti, tady o těch dnech, kdy jo, zmizela? Mluvil, já jsem se s ní sešel, bohužel teda, já nevím, asi 3 měsíce nebo 4 měsíce předtím, než opustila tenhle svět a byl jsem za ní doma, tam jsme se o tom hodně dlouho bavili. Ještě jsem tam přivez vizážistu a to je tak pro srandu, jsem říkal, tak to zkusím, tak jsme ji ještě udělali, teď to bude v té nové knize, kterou o ní připravuju, to je teď takový další velepočin, tak tam je tomu věnovaná celá kapitola, tak jsme udělali ještě nějaké fotky další a ona říkala, že prostě, že té době, že tomu nějak nerozumí. Hele, já nevím, prostě to se, ono to nějak přišlo, nějak to bylo hrozně zmatený a teď tam... A vy jste se v tom mezidobí vůbec neviděli během těch 20 jako let? Viděli, ano, ona mě vždycky zavolala, když měla nějakou něco a záleželo jí na tom, tak chtěla, a jestli bych tam nepřijel a neudělal z toho nějaký fotky, že jo. No. Ona točila tenkrát ten Joanku Sarku, tak, nebo to začala zkoušet a proto, aby teda tu roli opravdu dostala, aby to zmedializovala pořádně, tak si zaplatila režiséra a štáb
a natočila klip na to, jo. Takže mě volala, hele, my jsme někde v lese, tamhle bu, tak já jsem tam přijel na poslední chvíli, ale nafotil jsem z toho sérii jako poměrně docela emotivních fotek, které budou v té knize taky. No a pak ještě jsem byl na několika nějakých prapodivných zkouškách s nějakýma divnýma lidma v divných divadlech někde v Dobřichovicích. No to vůbec, to už jsem prostě nemohl vydejchat, protože to bylo tak dole, že to jsem si říkal, tohle je teda katastrofa. Během té třetiny života, co jsi s ní strávil, během těch stovky hodin, co jsi s ní mluvil, poznal jsi tu její, nebo jak má křehkou tu duši? Hele, já si myslím, že ona ve svém nitru toužila po jedné jediné věci. Ona chtěla prožívat velkou lásku. Velkou lásku a měla jako proto velký srdce. Ale nevím, jestli to, jak to s tím Láďou srdečně tadyhle bum, jak tohle to fungovalo, protože zas tak hluboce jsem do těch vztahů neviděl. Ale ve finále, když jsem byl na té poslední schůzce u ní doma, kde byl pan Richtář, tak ona tam během těch rozhovorů, co jsem s ní měl, tak říkala, hele, my teď tady s Pepou prožíváme románek lásky. Já jsem na to koukal, říkám, proč mi to říká, jako. A pak zase něco, nějaký ten. A ona říkala, Pepo, viď, my teďko, ona mu říkala, Josef, nebo já už teď si nepamatuju přesně, my máme teď líbánky. A úplně prostě se najednou zasnila do nějakého jiného světa, a pak se zase vrátila do té reality a tohle. Takže já si myslím, že ona celý svůj život hledala nějakou opravdovou lásku, kterou ve své podstatě asi do konce života nenašla. To je můj osobní pocit z toho, když jsme rozebírali různé situace, bavili jsme se o prdu, o kytkách, o tomhle, to skutečně byly nezávislí, nezávazné rozhovory, s kterýma pak to vždycky přišlo na nějaký téma, ale ona nikdy nemluvila konkrétně, jako, hele, já mám s Láďou tohle nebo tohle. Tomu se vždycky vyhla. A i potom, když jsme byli teda na tom posledním, ona ještě pak byla předtím u mě v ateliéru, kde byl ještě Ivo Špes, že jo, legendární, fenomenální maskér, že jo, vizážista, který bohužel taky zemřel velmi nešťastně. Tak tam jsme se o tom bavili úplně konkrétně, že by se chtěla vrátit zpátky a že chce prostě udělat novou kariéru a jestli bychom nezrepasovali Radio Luxemburg a tak dále. A tam v ní ještě byla nějaká taková ohromná síla, že chtěla teda jako do toho stoupit a že se chtěla vrátit, ale to by zůstalo akorát u té debaty v tom ateliéru a ona pak odjela už a nebylo nic. Když jste se viděli jenom takhle krátce před tím jejím dobrovolným odchodem, napadlo by tě to? No to mě to vůbec. Jestliže mluvíš s člověkem, který ti říká, že prožívá líbánky, a nebo že to je románek lásky s tím Pepou, který, no tak jsem si říkal, to je tak dobrý, no tak jako je to takhle. Ale to bych nikdy neřekl, že by mohl tohle to prožívat vnitřně někdo a přitom myslet nebo připravovat se na to, že prostě umře takovouhle příšernou smrtí, že jo. Já to nechci teda vůbec jako rozvádět do detailů, ale když se nad tím zamyslíš, tak je to čin, který vyžaduje neuvěřitelnou jako statečnost, protože ty se na to díváš, jak se ti blíží ten odchod někam nahoru, až do toho prd a pak je konec. Tady to vůbec, mě to hlava nebere tohle. Já musel být nějaký neuvěřitelný střih, který tu šňůru tohodle toho přestřih, ale od toho setkání, co já jsem tam byl, tak to byly asi 4 měsíce necelý. Tak tam se muselo asi, buď to se tam něco stalo, nebo už opravdu byla psychicky tak na dně, že to bylo jinak.
Miloši, budu se těšit na tvoji knížku fotografií Ivety Bartošové, které ji zachycují v těch dobách, kdy byla na vrcholu, v dobách její největší slávy. Budu se těšit na příběhy filmových fotografií, až si je přečtu, a děkuji ti samozřejmě za to, že jsi přišel ke mně do studia a zazpomínal. Jo, tak děkuji moc krát a hezké dny přeju. A já jenom připomenu divákům Blesku, že to nejlepší z dnešního rozhovoru najdete na webu blesk.cz nebo v tištěném vydání deníku Blesk.